Noz! Stojí volno. Volno! Opravdu visí na panečkovi očima a všima. Čelem vzad. Tak, zastavit start. Pochválit, připoutat. Pochorem fot, směr výchozí bod. A odložíme tam, jo? Tam slyším, ať co chceš po Belíčákovi. Noze. Čelem vzad. No. Plus. Noze. Normální krok. A pomalá. Noze. Čelem vzad. Noze. Pochorem fot. Noze. Levou fot. Noze. Noz. Položit. Lehni. Stavit. Staň. Posadit. Sedni.